Tak ahoj, vítáme vás u našeho pravidelného Stanford Bridge podcastu, tentokrát s pořadovým číslem 19, pokud se nepletu, a dneska to budeme jenom dva s Filipem. Fildo, čau. Čau, čau. Náš věrný kamarád Carlos neustál nervy po zápase z United a zradila ho technika, takže jsme si tady vzali na pomoc Tomase Tuchla, který s námi bude celou dobu jenom tiše souhlasit samozřejmě, protože my tomu extrémně rozumíme a podíváme se, na co se dneska podíváme. Připravili jsme si nějaký témata, já vám to tady v rychlosti prolítnu. Asi začneme tím zápasem z United, který před chvílí skončil, a rovnou se podíváme vlastně na blížící se napichovaný program zápasu, který nás čeká, protože všichni fanoušci samozřejmě Premier League ví, že ty vánoční svátky a celkově od prosince až do ledna je to opravdu náročné. A pak se rovnou podíváme na formu celkově Chelsea, jak to promlouvá do souboje o titul. Potom si něco řekneme o postupu do osmifinále Ligy mistrů, o Thiago Silvovi, který letošní sezonu hraje snad ještě líp než tu minulou. Potom se trošku posunuly situace u smluv některých obránců. Naopak někteří obránci na novou smlouvu stále čekají. Potom si řekneme něco o životní sezóně Reese Jamesa, naopak o zranění Bena Chilwella, který ho zastavilo. Celkově si probereme produktivitu obránců a další situaci okolo zranění. Víme, že je zraněn Kante, je zraněn Kovačič, Lukaku se teprve vrátil nedávno, Pulisic, Ziyech byl dlouho taky ne na 100%. Potom si řekneme něco o Mendy, jeho vlastně statistikách a blížícímu se AFCONu, a zakončíme to nominací hráčů a trenérů Chelsea na FIFA ocenění a klasickými spekulacemi, ať už nových hráčů a tak dále. A můžeme se do toho rovnou pustit. Zápas z United. Utrpěli jsme remízu, bych to tak nazval 1-1. Jak jsi to viděl, ten zápas, Fildo? Tak asi všichni, kdo sledovali, tak musí se mnou souhlasit, že bod je z toho zápasu určitě málo. Že tam prostě se měli brát 3 body po tom, jak jsme se prezentovali. Podle mě je obrovská škoda, že se nám nepodařilo v prvním poločase vstřelit nějaký gól, kde jsme měli opravdu šance tam, kdyby padl gól, tak si myslím, že by to byl úplně jiný zápas. Na druhou stranu zase, jako když to vemem z pohledu United, tak ti na gól nepotřebovali vůbec nic, krom chyby Jorginha vlastně. Takže ti jako nepředvedli za mě nic a jsem docela překvapený, že jako United se prezentují takovou hrou, jakou se prezentují, že postaví 3 defenzivní záložníky do zálohy a hrají beton. To je pro mě docela velké překvapení, ale tak jejich věc, co si hrajou. Na druhou stranu prostě nemají trenéra, no, takže jako asi se to dalo čekat, ale je pravda, že teda až takovýhle extrém, který se jako udál, jsem teda nečekal. No. Ono, jako taky jsem to vůbec jsem nečekal a dokonce nevím, jestli si viděl i to rozestavení, ono to, myslím, že na Sky Sport to ukazuje, že by možná dokonce McTominay měl hrát stoper nebo Matic, že jako půjdou hrát na 3 vzadu, což teda nakonec nehráli. Oni to říkali, ty komentátoři, a celkově to bylo docela vidět, že když neměli míč, tak hráli fakt extrémní blok. Myslím si, že to byla nějaká, nevím, 5-3-2 možná. A přišlo mi, že McTominay se stahuje mezi Bajího s Lindelofem, a Matič je vlastně blízko u nich. 2 krajní obránci, před nima Fred a potom tam byl Bruno s Rashfordem a Sancho, že ono. Sancho. Jako OK, prostě samozřejmě fotbal od United nechutnej, nebylo to vůbec žádný rozdíl oproti tomu zápasu s Burnley. To, ať se na mě nezlobí fanoušci United, ale myslím si, že zcela objektivně tomu tak je. Bohužel naše blbost je, ani nejsem naštvaný, spíš, nebo takhle, jako naštvaný na United, proč bych měl být, ale jednoduše jsme měli prostě dát góly. United v prvních 15-20 minutách udělali prostě kiksy, po kterých Liverpool ved 3-0, my prostě nejsme schopní z toho dát gól, jo. Takže si myslím, že je to jako jenom
naše chyba a můžeme se ptát, co zatím stálo, jak bys třeba viděl základní sestavu, překvapilo tě tam nějaký jméno? Vyloženě, že by mě asi překvapilo, čekal jsem místo toho Ziyecha spíš Mounta teda, musím říct, protože mě docela překvapilo, že hrál Ziyech, víme, že United jsou slabí, pokud se jako na ně zatlačí, neumí hrát pod tlakem, mně to teda tak aspoň přišlo. A čekal jsem tam prostě toho Mounta, který jako v tom pressingu je jeden z našich nejlepších hráčů, odmaká to tam a ten teda nepřišel nakonec, jakože Ziyech podle mě nedehrál úplně špatný zápas, měl tam své mouchy klasicky, za něco by ho člověk nejradši zabil, ale měl tam pak jako i dobré momenty. Za mě jako neodehrál vůbec špatný zápas, Ziyech spíš jako vidím problém v tom Wernerovi, který já prostě nevím, mě to nebavilo z jeho strany, nevím, jak jsi to viděl ty, ale on prostě nedá rozumný náběh za tu obranu, zbíhá kde si prostě k rohovému praporku, když má se tlačit před golmana do vápna, tak zůstává na penaltě stát, nevím, prostě bylo dneska na hřišti zbytečný, mi to tak přišlo. Jako ten Werner se hrozně špatně hodnotí, protože si myslím, že když to porovnám s těma jinýma útočníkama, který tady byli třeba s Morátou, tak tam je hrozně jiný faktor, ten lidský faktor, že ten Werner, já si myslím, že je celkově populární u fanoušků Chelsea a já jako by lidsky s ním nemám vůbec žádný problém a jako mrzí mě to, že není schopný prostě dávat jeden gol za druhým. Na druhou stranu, pak je tady vlastně situace, že loni byl stejně jako nejnebezpečnější ofenzivní hráč, vlastně ty jeho čísla, kdyby on byl křídlo, tak si každý řekne, že to byla top první sezóna. A já jsem se ho dost často zastával, že vlastně spoustu zápasů nám pomohl atd., ale nevím, no, tam prostě, když jsme se o tom bavili, než jsme začali nahrávat, mě prostě třeba u něj a u Alonza, ke kterému se za chvíli dostanem, mě ani nevadí to, že prostě nedá šanci, že mu tam třeba to fan Bisaka zblokuje a tak, ale spíš úplně mě frustruje, co je schopný předvíct na tom hřišti, že já nevím, třeba Ruben tam v prvním poločase běžel s míčem, a Werner je hrot, prostě hrál hroťáka, nehrál tu desítku, kterou hrál loni potom, pod Havercem třeba. A on si naběhne prostě k rohovýmu praporku, já vůbec nevím, teď ty kluci, teď on to uměl vždycky ty náběhy a hraje fotbal celý život. A přece on sám musí nejlíp vědět, že k čemu jako mu je, že běží prostě klajně, když se táhne míč jako dopředu, že jo, to je prostě za mě. Mně přijde, že kdykoliv, když on se jako snaží udělat náběh za obranu, tak to obvykle z 90% končí offsidem, protože já nevím, co se s ním stalo, ale prostě vždycky ten náběh končí offsidem, vždycky obranci chytnou offsidu. Na druhou stranu, jestli mu nekřivdili, tak mohl tam dostat párkrát míč. Myslím si, že Odoj ho tam mohl vysunout, Ruben taky několikrát. Zase jsme u těch situací, které se děly loni, kdy prostě ten útočník tu přihrávku jako nedostane, no, ale jako musím říct, že ten výkon jeho byl frustrující, ale na druhou stranu není v tom útoku sám a prostě z 20, kolik bylo, 4-5 střel, dát jeden gol je prostě strašně málo a ten gol byl ještě z penalty. Já si myslím, že tam prostě dneska mi tam chyběl ten tlak do té brány, on vůbec nechodil prostě do toho vápna před tu bránu, on si kdesi zbíhal na penaltě pořád, on nebyl tam žádný tlak na branu, že by tam mohl to James nějaký center zťuknout cokoliv, tam nebylo nic z tého strany, mi to tak přišlo, že on pořád se kdesi spal až do té druhé vlny, vůbec jako nevím, nebavilo mě to prostě to, co tam vymýšlel za náběhy. Souhlasím, no, jako je to takový těžký hodnotit, no, ale marně prostě si vzpomínám, jako mně přijde, že on se i odnaučil jako střílet prostě, má šanci a nezvedne to, vystřelí po zemi, ale na druhou stranu zase jako není to jenom jeho chyba, aby to vypadalo, že prostě to bylo 1-1. Myslím si, že celkově ten tým si musí vytvořit víc šancí. Vlastně to úplně bylo stejný, jak proti Burnley, akorát s tím, že teda Burnley vyrovnalo na 1-1 v poslední chvíli, tak teď tentokrát jsme my dotahovali výsledek, ale je tam prostě vidět stejný ten jako typ toho zápasu, kdy my si strašně nevíme rady do tohohle dát, prostě dát ty góly a přišlo mi to třeba, už se to stalo několikrát letos, vlastně Zenit jsme porazili 1-0 a to taky oni hráli extrémní beton s 6-5 prostě obráncema, Juventus první zápas jsme prohráli 0-1, ale zase jsme nebyli schopní dát gól do toho betonu,
Burnley nic, teď United, co ještě bylo do betonu. Brentford, Molde, ten druhý zápas v Lize mistrů, co jsme vyhráli 1-0 u nich. Taky jako to bylo do betonu a jako otázka, čím to prostě může být, když si myslím, že už ty hráče na to máme, aby jsme ten beton dokázali překonávat. Samozřejmě se dá říct, že jsme porazili, já nevím, Norwich 7-0, ale je to Norwich, který prostě i kdyby chtěl hrát beton, tak ho hrát prostě nezvládnou, protože na to nemají tu kapacitu, no, takže těžký, no. Těžký najít řešení. Snad bude řešení Lukaku, který už se víckrát nezraní, ale bychom navázali na tu první otázku, nebo to první téma, tak teď teda momentálně vede Chelsea ligu o jeden bod před Manchesterem City a Liverpool, teď nevím, jestli já... Myslím, že o dva. Tam jsou dva body, takže furt je to velmi příjemný. Myslím si, že před začátkem sezóny by to každý fanoušek Chelsea bral. Ale otázka, myslíš si, že už se bude týkat jako titul jenom těle těch tří týmů? Chelsea, Manchester City, Liverpool, nebo že třeba United tam dokážou se vyšplhat, nebo Arsenal třeba zase předvede šňůru nějakých výkonů? Arsenal třeba osobně moc nevěřím. Pořád si říkám, co ten West Ham. Jako, nevím, jestli úplně dokáže bojovat o titul, ale myslím si, že tu top 4 oni by jako teoreticky mohli udělat, pokud tam je nějaké klíčové zranění, třeba Rice, pokud se nezraní. Ale ten titul asi spíš hrát nebudou. Uvidíme, jak dopadne teď přes Vánoce, jak budeme hrát, jak to dopadne tam, ale myslím si, že spíš ne. A United, myslím si, že už nedoženou tu ztrátu. Tam je docela dost bodů. Můžeme se podívat, kolik je tam. Oni 12 vlastně bodů, no. Ztrácí 12, no to není zas tak moc, ale... No, jako je to... Je to dost, ale... Jakoby je to si, dost, jako... když si člověk veme jako takhle, je to dost i není, že když se vždycky se dá říct, že prostě třikrát prohraje Chelsea, United prostě třikrát vyhrajou a máme stejně bodů, že jo, ale otázka je taková, jestli se to jakoby stane, že jo, jo, že jestli prostě Chelsea, City a Liverpool jsou schopní prohrát třikrát v řadě. Jako, já si myslím, že u toho Liverpoolu, jak bude Afcon, tak bych se nedíval, kdyby jako prohráli nějaký zápas outsiderem. Vlastně odjede jim Salah, který teď prostě má neskutečnou formu, to je úplný blázen, ten, co tam vymýšlí na tom hřišti, to je to rozhodně, neskutečné. No. Jo. Takže jako United podle mě se pod Ragnickem zvednou určitě, protože to bude konečně z jejich strany nějaký organizovaný fotbal, bude to mít podle mě hlavu a patu, ale tyjo, jestli, myslím si, že oni se dotáhnou tak nějak na ten West Ham, ale nevím, fakt těžko posoudit. Jako, jako. Já si myslím, že ty adepti na ten titul jsou asi jasný, ty tři, mimo jiné teda Chelsea je furt jako braná jako takzvaný underdog, že furt City s Liverpoolem jsou brany jako ty hlavní favoriti. Nicméně otázka taky, jestli přijde ta krize, jak přesně říkáš, teď rozhodne asi i šířka kádru, ten Afcon do toho hodně promluví, k tomu se dostaneme později. Těžko říct, na druhou stranu, my jsme si teď zase odehráli poměrně takovou šňůru těžkých zápasů a čeká nás teď podle mě trošku lepší los, já se na to schválně hned podívám. Víme, že máme teď, ve středu je tam Watford, o víkendu je teda West Ham venku, což není jako vůbec lehkej soupeř, nicméně West Ham momentálně nehraje úplně tak dobře, si myslím. A... Navíc, co jsem tak viděl, tak jsem dneska zranil Cresswell, tam záda vyhodil tyčku. Dobrý, Cresswell je zraněný, Ogbona. Jako určitě, my jsme se o tom pár týdnů zpátky bavili, když tam West Ham, koho oni porazili? Liverpool, ne? 3-1. Liverpool, 3-2. Jo. Tak jsme se o tom bavili, že bych bral klidně od West Hamu prostě bod tam si odvíct. Momentálně, ale už to asi nestačí, je prostě potřeba tam jako jednoznačně vyhrát. A bude na to 3 dny příprava, ale pak máme Zenit, poslední zápas a pak jde na řadu Leeds v listopadu, teda v prosinci všechno za sebou pěkně. Leeds je tam Everton, dvakrát doma Wolves. Hrajeme, Wolves, pak hrajeme s Brentfordem, Carabao, pak máme Aston Villa.
a Brighton a na přelomu roku vlastně Chelsea, Liverpool, kde už Liverpool by teoreticky nemusel mít Maného se Salahem, když jsem dneska teda četl, že prej chtějí tam s nima počítat, aby jakože chtějí něco udělat, aby prostě hráli, ale těžko říct, no. Pak je teda City, Tottenham, Brighton, Arsenal, nic moc, ale uvidíme. Celé zajímavé, že z těch následujících kolik to je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zápasů hrajeme pětkrát venku. Tak myslíš, že to může být třeba jako nějaký rozdíl, protože my zase jako venku možná hrajeme líp než doma, mi přijde. Jo, já s tobou souhlasím, jako taky si myslím, že u nás to není jako třeba u Liverpoolu, kteří na tom Anfieldu fakt jako body nestrácí. Jako asi to může mít nějaký psychický vliv, ale jako přijde mi, že hrajeme stejně venku, taky doma, takže jako tam zase úplně extra výhodu nevidím, jako že by to byla nějaká úplně ultra nevýhoda, kvůli které bychom teď měli postrácet 5 zápasů body, jako to asi ne. Tam vlastně i říkali komentátoři dneska, že poslední 3 ze 4 proher v lize přišli na Stamford Bridge, no, takže tak uvidíme. To vypadá, já si myslím, že to není zas takovej průšvih. Jinak tady mám, můžeme se asi posunout teda na další téma, což jsme možná tak trošku probrali. To byla vlastně forma Chelsea teď v posledních zápasech. Bylo to 7 zápasů od toho posledního podcastu, od té výhry 1-0 s Brentfordem. Tam následovalo 6 výher, 1 remíza, skóre 21-2, včetně drtivý porážky Juventusu 4-0, jasný dominance nad Leicesterem 3-0, ale mezi tím třeba nepovedená remíza 1-1 s Burnley a teď třeba zápas s United, bylo tam ještě poměrně taková nezáživná výhra s tím Molde v lize mistrů. To bylo jenom 1-0. Čím si myslíš, ale asi se můžeme shodnout na tom, že se docela jako ten tým herně zvednul, že i přesto, že jsme sbírali na začátku sezóny poměrně body, tak třeba, jak už jsme tady se bavili, s Brentfordem to byl nic moc výkon, s Aston Villou poměrně taky, tam prostě rozhodla kvalita těch hráčů, že Lukaku dal gol s 2 šancí a Kovačič využil chybu Minkse. Čím si ale myslíš, že to je, že se od toho Brentfordu podzvedlo herně docela? Já upřímně nevím. Neznám na to odpověď, protože mi přijde, nevím, jestli divné, ale že jsme začali sypat góly v momentě, kdy se zranil Lukaku. To se neukážu vysvětlit, jestli je to opravdu tím, že nehrál on, že ti hráči mají na tom řeši takovou větší volnost. Je to podle mě z mojí lepší jako do pressingu, protože Lukaku přece jenom není ten Werner nebo Havertz, kteří tam odmakají, vypresují ten míč. Fakt nevím, myslím si, že možná i hodně psychicky pomohla ta výhra 7-0 nad tím Norwichem, kdy několik hráčů tam jako vstřelilo a mám vlastně hat-trick. Potom následně myslím, že ne, to ještě nebylo. Nevím, ale zase si myslím, že to byly prostě výhry, které měly být povinností. Ten Newcastle je letos příšerný, to víme všichni, jako že ti letos jdou na sestup. Bylo tam potom to Malmö, jak si říkal, to bylo takové jako nezáživné. Nevím, ten Leicester jako taky letos nic moc úplně nepředvádí. Já jsem jako před sezónou typoval, že budou v top 4, což teda letos už asi, no, ještě je pořád brzo na to říkat, že nebudou, ale myslím si, že se tam nedostanou asi úplně. Nevím, Juventus, ten na mě působil taky takovým jako odevzdaným dojmem, jestli šetří hráče do ligy, nevím, myslím, že to oni tam hráli s Láciem teď nedávno, takže no, asi nešetřili, protože měli prostě zraněný, jako byla to jejich nejhorší prohra, že jo, v historii ligy mistrů, jako je sice pravda, že většina těch soupeřů není úplně v top formě, ale na druhou stranu víme, že prostě jsme mývali pravidelně problémy s Newcastlem venku, s Leicesterem venku, jo, takže já bych třeba i řekl, že nám hrozně pomohlo to, že vlastně začal hrát víc Chilwell a celkově ta hra hodně na něm podle mě stojí, protože v podstatě ty naši wingbacki hrajou na takový invertovaný pozici, že kolikrát oni skončí vedle sebe ve středu pole, jsou vlastně takový dva záložníci navíc a přijde mi, že ten pohyb jako Chilwella, ty jeho náběhy a
ta prezence v té útoční třetině je strašně znát a i kvůli tomu si myslím, že se ta hra hodně zvedla, protože vlastně on dával, začal dávat góly, hodně šel šancí přes jeho stranu. Do toho chytil velkou formu vlastně Rees. A je teda velká škoda, že se Ben zranil. Rovnou se k tomu můžeme teda přesunout, přeskočíme pár témat. Jak si myslíš, že to je velká ztráta pro Chelsea, zranění Chilwella? Vlastně nevíme ještě, jak dlouho to bude. Sice jsme viděli nějaký zprávy, že ta reakce jeho těla na tu léčbu je velmi pozitivní, nicméně až prý v lednu se rozhodne, jestli půjde na operaci. A když půjde na operaci, tak je to asi konec, nebo asi určitě konec sezóny. Tak jak to vnímáš, tuhle ztrátu? Tak já jsem si ještě předtím, než byl zápas United, říkal, že to ten Alonso přece jenom nějak odkope. Mně nepřišel na tom začátku sezóny, že by byl úplně tragický, byl to prostě starý Alonso, dával ty góly nějaké, ale prostě on nemůže hrát proti takovýmto soupeřům, jako jsou United, to on může hrát proti spodku tabulky, možná ani to ne, protože, jak ty říkal, mu tam fakt chybí, ty náběhy, on je pomalý, je sice dobrý technicky, ale to prostě nestačí, jako dneska jsme mohli vidět jeho rohy, to prostě kopal 13 rohů, z toho ani z jednoho nebyla šance, šel to dvakrát kopnout Ziyech a hned to byla hlavička Rubena a málem to tam na konci Lukaku to dával gol. Ale když seš u toho, tak zrovna mě tohle úplně zaráží, protože on vlastně nehrál měsíc skoro a víme, že ty rohy poměrně jsou jako naše silná stránka, ať už to kope Rees, Mount nebo třeba Ziyech, a najednou jde kopat Alonso prostě a z pěti rohů je proti útok United, jako jo. Což já jakoby tohle nechápu, jakože na jednu stranu prostě Tuchel je podle mě takticky a celkově jako výborný trenér, nebo což je jasný, nemusí to dokázat, ale pak se stanou takovýhle věci a s tím pak souvisí třeba další věc, že poslední na půlce je Jorginho a nikdo tam k němu není prostě, jo. A já nevím, mně to přijde trošku hustý, že máme jako vlastně tři stopery, dva wingbacky, jeden ten na wingback kope roh a na půlce stojí sám Jorginho, na který oběží prostě Rashford se Sančem. Jo, jsem taky jako vůbec nepochopil, vždycky jako to, vždycky byli vzadu aspoň jako tři tam stáli, teď prostě u této situace z nějakého důvodu šel do vápna i Odoi, což nevím, jako co by se musel stát, aby dal hlavou góla z rohu, to asi právě. Jako nevím, ale samozřejmě to je chyba Jorginha, měl to prostě někam odhulit nebo hlavou prostě na jistotu, ale nechápu, že prostě nebyl jako zajištěný nikým. Ale já hlavně nechápu, on prostě brání sám na půlce, tím pádem jako ti hráči byli ve vápně a my prostě z toho, že Alonso není schopný zahrát roh, tak vznikne situace, že Fernandes někam nakopne balón, jako to byla mým situace jak svině, prostě nechápu to absolutně, jak se tohle může stát, že máme hráče ve vápně, nejspíš když teda nebrání a jako zůstane Jorginho sám na půlce, to nechápu, no, to je vůbec. Je to zajímavý, no, prostě pak se tam stalo vlastně ještě jednou, kdy skoro běžel sám na bránu, teď nevím, kdo to byl, Lingard možná, ale tak naštěstí už tam byl Rees, který teda je i mimo to velmi rychlej a jenom se ho v klidu odstavil. Trošku jako s otazníkem, to byla asi první chyba letošní, která vedla k nějakému gólu soupeře. Ještě mě napadá vlastně ta taková trapně divná situace proti Liverpoolu, kdy Alonso vyhlavičkoval Mendemu mít z rukou a nakonec to byla ruka Jamesa a penalta, jo. Ale jako OK, Jorginho to pokazil, ale jinak si myslím, že byl jako jeden z nejlepších hráčů zápasu. Jo, za mě jako taky Jorginho jednoznačně odehrál, jako podle mě taky jako hráč zápasu. Sice udělal chybu, a potom zase penaltu, ale fakt dneska se mi líbil nejvíc a jde cítit, když on je v tom středu pole a když tam není, to je jako možná ještě je to velký silou, rozdíl. Hraje jako výborně. Aby jsme se ještě vrátili, teda Silvu máme pak zvlášť, vrátili k tomu Chilwellovi, takže víme, že tam je Alonso, prostě ti, kteří sledují náš podcast pravidelně, tak ví, že prostě, že Alonso docela nevydecháváme už nějakou řádku měsíců. Já jsem strašně jako nespokojený s tím, že tam vůbec hraje, protože vím, že každé léto se o ten klub snaží prodat a nejde to. Prostě se ho zbavit. Ten hráč je v podstatě neprodejnej, když se na začátku sezóny
objevily spekulace, že mu chtějí prodloužit smlouvu, tak jsem myslel, že no, spadnu jako tady z parapetu, co mám na bytě. A prostě tam jde o to, my jsme se třeba s Velkem včera bavili, čímž zdravím, který mi říkal, že aspoň je dobrý dopředu, že umí dát ten gol. Ale jo, dobře, ale když se fakt na to podíváme, tak ten Alonso momentálně, kromě toho, že umí dát ten gol, ať je to přímák, nebo se mu to odrazí na nohu, anebo i tou hlavou, a tak prostě on je dopředu strašný. To dneska tam bylo tolik situací, kdy on z jedničky nebo hned mohl nacentrovat, ale místo toho on nechá mít za sebou nebo to vymýšlí, pak zkouší nějaký trapný zasekávačky, uklouzne. To je prostě Jako on dneska nedal podle mě ani jeden centr do toho vápna, no. tam z jeho strany nebylo dneska nic. To je prostě takový utrpení pro mě. Jako fakt, jako, že úplně takový zmar se na to dívat, ale blbý je, že tam nikdo jiný není. Jo, může tam být Aspy, OK, ale jak ti pomůže Aspy? Hrát přes nohu wingbacka, to prostě není řešení. To A je bylo jako podle vidět. mě úplně to stejné. Dneska tam prostě tam pak byl vystřídaný vlastně Reece a taky to nebylo od něj takový, jaký je to napravo. Prostě je to podle mě znát, když musí hrát ten hráč přes nohu. No A ale když jsme tak nakousli tuto pozici, tak jsme viděli, že Saul byl využíván i na té pozici tady vlastně na tom levém wingbackovi v Atletiku, dokáže se tam třeba představit toho Saula. Myslíš, že by té ofenzivě měl co nabídnout, nebo spíš by byl jako defenzivně prospěšný? No tak defenzivně prospěšný, jako nevím, i když on když hraje, tak mě překvap, tak musím říct, že je docela tvrdý, jakože jde docela do soubojů, ať už do hlav, nebo i jako nohama, je na něm prostě trošku znát ta škola toho atletika. Nicméně jsem ho nikdy neviděl na tom wingbackovi, jenom prostě na Live Sportu jsem to zaregistroval, že tam hrál. A co jsem se tak dočetl, tak dokonce on sám chtěl odejít z toho atletika kvůli tomu, aby toho wingbacka hrát nemusel. Takže vůbec jako nemám představu, ale klidně bych ho tam rád viděl. Já prostě strašně tam nechci vidět toho Alonza, ale nevím, co se s touhle situací dá dělat. Nicméně jsem četl, že vlastně Matt Law psal, že Tuchel teď momentálně s ním počítá jako s volbou na wingbacka. Je tam vlastně Alonso a Saul. Tak uvidíme. Na druhou stranu on se do zálohy asi moc nepodívá, takže by byl sám proti sobě asi. Si Aby myslím, že on asi bude ten backup za Alonso, toho Aspiho. Nevím, s tím Aspim se to dá lepit, kde to jde, ale fakt jako si nemyslím, že by to bylo lepší než ten Alonso, ten Aspi přes tu nohu. Ne, asi nechtěl bych ho tam vidět. Nicméně, asi pokud by se potvrdila operace pro Chilwella, což si nikdo nepřeje, tak vyšly zprávy, že by Chelsea zvažovala stáhnutí Mácena, což je vlastně 19-letý wingback, který na hostování v Coventry City má tam několik gólů, myslím si, že i pár asistencí. Co bys říkal na tuhle volbu? Je to další takový neznámý jméno možná pro fanoušky, ale ty výkony jeho jsou víc než kvalitní v Championship. Jo, Madsen, já osobně nevím, je ještě pořád hodně mladý, ale vlastně Čalobách a tady tihle kluci taky jako Mount, Reece taky byli mladí, když debutovali v Premier League, takže nevím, Právě. jediné, čeho bych se, nevím, mě ten Madsen, já jsem ho jako moc neviděl hrát, jako vím, jak je typologicky na tom, ale přijde mi takový drobný, myslím, že by jako neměl problém s těma soubojema, nebo prostě i Ale hlavičkové tak souboje nějak jako. jestli to může hrát Lamptey, že jo, který je úplně stejný, tak na tom wingbackovi to není asi tak důležitý, si myslím. Jako on je fakt takový prototyp, prostě jak třeba Livramento, že jo. Takovej fakt rychlej, svižnej, dobrý míče levou nohou. Jako já jsem viděl párkrát ho, spíš jako sestřihy, ne celý zápasy, samozřejmě to nekoukám na Coventry City, ale jako přijde mi to fajn volba a my jsme se tady bavili spolu interně, co se dá koupit na levýho wingbacka v lednu. Prostě to za prvý, ono těch moc dobrých hráčů není na tu pozici a ty, kteří jsou dobrý, jsou v tom top týmu a těžko si budeš kupovat Davise a nebo takovýhle hráče, to je nesmysl. Když stejně čeká, že se ti vrátí Chilwell a bude hrát v Jasně, základu, jo. protože prostě je jednoznačně za mě jako jeden z prvních v jedenáctce, když je zdravý a ve formě.
jsme se bavili vlastně o Kostičovi z Frankfurtu, který tam měl teda až nesmyslný čísla. Loni měl snad 5 gólů a 16 asistencí, což je na wingbacka jako extrém. Nebo mě napatřil ještě Rafael Guerreiro z Dortmundu, nicméně... Gosens ještě tam je, teoreticky, a my si neprodloužil smlouvu. Jasně, Gosens, jako je tam pár voleb, ale zase otázka, vyplatí se, nevyplatí, kolik by stály, stejně když se vrátí. Hlavně si jako bude smířený s tou roli, že prostě jde dělat dočasně jedničku a vrátí se Chilwell. Otázka, v jaké se vrátí formě, ale já očekávám, že jako se vrátí v podobné formě, nebo že ji prostě získá hned zpátky, jo. Takže neočekávám, že by prostě úplně odpadl a byl úplně nehratelný ten Chilwell po tom zranění, ale je fakt otázka, jestli tady ti hráči, třeba konkrétně ten Kostič, tam jsme se bavili, že tam je nějaká spekulace, že ho chce zadarmo Inter, jestli pro něho bude jako vůbec zajímavý do té Chelsea. Ano, jsme vítězové ligy mistrů a jeden z nejlepších týmů na světě teď, ale pořád jako, jestli se ti to vyplatí do toho týmu prostě hrát půl roku, když víš, že tam je Chilwell, Angličan, který prostě bere skoro nejlepší plat v týmu, takže ho těžko posadí, že jo, takže jestli bude chtít jít vůbec do toho týmu s tou rolí, jakou by tam dostal. No. Jako za mě, jako třeba Kostič, těžko říct, na druhou stranu je to prostě Chelsea, a klub, který hraje o tituly, asi do každé soutěže, který momentálně šáhne, a jako, což na druhou stranu by mohl i Inter, no, ale tam máš zase Perišiče, teď tam mají toho Dimarka mladýho, ten vypadá taky poměrně kvalitně. Těžko, těžko říct, no jemu 29. Jako těžká volba do hlavy pro něj. Na druhou stranu se asi nemyslím, že se to vůbec stane, že by Chelsea chtěla vlastně utrácet za takového hráče. No a když by jsme chtěli utrácet, kdo by byl pro tebe úplně ta ideální volba? No, jako pro mě by byl, mě dával smysl ten Kostič prostě, anebo ten Gosens aspoň. Jako Guerreiro se asi shodneme, že to je mimo, protože ten je taky pořád na Maroce. Právě no, právě. Jako zajímavý hráč určitě, který může hrát i v záloze, když je potřeba. Ale nevím, to mi nepřijde jako nějaký jako zajímavý momentálně. Ať už kvůli tomu zranění, nebo to, že prostě Dortmund by ho asi by byl, teda ne Dortmund by byl drahý, ale ten Guerreiro by byl drahý pro nás Dortmundu. No. Jako nějaká záplata prostě napadá ten Kostič a ten Gosens taky. To jsou prostě hráči, kteří hrajou tam víc v tomhletom systému a mohli jsme vidět i v Německu, že ten Gosens na Euro byl velmi, velmi kvalitní. A tak no, takže pro mě tyhle dva, nevím, jak to vidíš ty. Jako, protože... Já se asi se shodnu na tom Gosensovi toho Kostiče úplně... Nevím, mně to přijde, že v tom Německu, když se podíváme třeba na to Wernera, tak tam měl číslo, přišel do Premier League a potom nic neříkám, že Kostič je ten stejný případ, ale já už bych se toho asi trochu i bál, nebo já nevím, asi ten Gosens je pro mě, když bychom museli, zdá se mi, že on má smlouvu jenom do roku 2023, takže by asi nemusel stát ani tolik peněz, nevím. Uvidíme, no, tak nejlepší samozřejmě varianta bude uzdravení Chilwella. A co jsem tak četl, tak ten Chilwell prej, jako ta první reakce nebyla úplně jako tak hrozná, že by to teď aktuálně vypadalo na operaci, že to jako to vypadá, no. Že to možná bude dobrý, ale na druhou tam stranu... je otázka, jestli se mu to nevrátí třeba, že jo. No jasně, no, hlavně jakoby tam furt mě straší ta představa, že oni furt jakoby říkají, že se čeká, jestli bude potřeba ta operace nebo ne, že kdyby teď rovnou řekli, že to vypadá, že to bude bez operace, tak bych jako byl klidnější, no. Víš, jakože je to však divný, prostě. Že řeknou, že pozitivně reagoval, ale na druhou stranu furt nevíme, jestli je ta operace nutná nebo ne. Tak je to takové, že prostě čekáš do půlky sezóny a pak vlastně zjistíš, že ta operace musí být a když už jako to mohlo být, teď ta operace mohla být ready na příští sezonu, tak to, jak by to udělali, to by asi podle mě ani přípravu nestihl, nevím. Těžko, těžko říct, no asi se to dá za půl roku stihnout, vyléčit si myslím. Ale není to samozřejmě příjemný, ještě s tím, jak jsi říkal, že se to může vrátit. Prostě, jo? Že nechceš mít koleno ve 24 letech operovaný, nebo 23, kolik moje, myslím. No ale abychom se posunuli dál, tak já už jsem tady nakousnul ty skvělý výkony Thiaga Silvy, který
poměrně pro mě překvapivě hraje zápas za zápasem, a to i zápasy, který by možná hrát nemusel, jako jsou například zápasy s Malmö, vlastně hrál 90 minut, Burnley, pak se vedl jítnout do Brazílie, dalších 90, a pak se vrátil z repre a 90, 90, 90, vlastně hraje non-stop, je mu 37 let, což nemusíme neustále připomínat, ale na druhou stranu nehraje Christensen skoro vůbec. A myslíš si, že by to třeba mohlo mít vliv na to podepisování té jeho smlouvy? No, to nevím, je to pro mě taky docela záhada, že ten Christensen z ničeho nic úplně vypadl. Že když už tak hrával vpravo, kde teď hraje Chaloba, který jako za mě tam hraje naprosto zaslouženě, předvádí teď dobrý výkony, ale nevím, můžeš, co potřebuji, ne, co že jsem chtěl říct, že se mi dneska moc nelíbil Chaloba. Že tam bylo pár nahrávek, takových nic moc. Docela prohrával souboje, jako nic samozřejmě katastrofického, ale v tom luxusu té naší obrany, kdy v podstatě každý zápas můžeš pochválit každého stopera, tak mi to přišlo trošku slabší, no. Ale ono je to zase, mně to třeba v té obraně přijde ta situace, je ten Chalobah aktuálně určitě pro mě teda v mých očích lepší než Aspi. A no, jasně, ten Christensen se mi jako určitě líbí víc uprostřed na té pozici Tiaga, jako vpravo zahraje taky, ale na té pozici Tiaga mi přijde takový jistější, umí rozehrát, takže. Ale jak si říkal s tou smlouvou, možná to může mít něco vlastně společného s tím, že teď nehraje, ale je to pro mě docela záhadou, že jo, tak z ničeho nic teď nestaví. Myslím si, že teď možná proti tomu Watfordu si zahraje, to stejné si myslím, že možná i Jaspi dostane nějaké minutky, uvidíme. Tak ono, na druhou stranu, my jsme si furt stěžovali, že není vlastně jedna jedenáctka a upřímně on Tuchl nemá moc důvod to měnit, že jo. Protože prostě Rudy, Thiago a Chalobah fungují jako velmi, velmi dobře tady. Prostě když se podívám na ty zápasy, co odhrál Thiago, a u každého tam u něj svítí nula vzadu, tak a je schopný to hrát, ty zápasy. Přišlo mi, že právě v minulou sezónu se hodně střídali s Christensenem, protože jako kdyby bránil Tuchel Silvu asi, aby se nějak nezranil víc. Tak letos to prostě já jenom tady mám ho vyjetýho, tak řeknu, že posledních sezónách odehrál 23 zápasů loni za nás, pak 21 PSG, 25, 25, 27, předtím 26, 22, prostě a teď už jich má 10. V lize teda, myslím, jo. Celkově jich odehrál letos Thiago, už má na nohách přes skoro 30 zápasů, což je víc než dřív, takže asi je ve velmi dobrý formě, snad mu to neurve zas nějaký hamstringy nebo takovýho, protože a s tím máme docela problém. Nicméně u té smlouvy to bylo, tam se nějak nebyli schopni dohodnout na dílce, ne, pokud si dobře pamatuju. Jo, myslím, že teď počkej, bavíme se o Tiagovi nebo ne, o Christensenu. Myslím, že tam byla problém a že on podle mě chtěl jít nakonec trochu víc jako na platu přidat, no, že vlastně viděl, že ten Rüdiger se tam s nima nějak dohaduje o platu a chtěl asi to taky víc vyryžovat. No. Myslím si, že možná si tam nebyla nějaká ta spekulace, že ho jako, že Rüdiger dostal 140, tak jestli chtěl jako taky nějakou nabídku v takové. Ale jako on měl původně mít 140 tisíc, ne? Jo, to já vůbec nevím, já jsem to jako myslím, nějak jo, nepostřel vůbec. Vím, že to bylo nějak 120 určitě mu nabízeli, přes 120, no. Tak uvidíme, no. Na druhou stranu, teď Fabricio říkal, že Thiago s Aspim odepíšou další rok, což u Aspio nás asi nikoho nepřekvapí, který se teda očividně i smířil s tím, že prostě z něj bude náhradník, protože oproti loňský sezóně fakt jako moc nehraje. Tak to asi, ale myslím si, že férový, co myslíš? Prostě. Jo, naprosto, jako Aspi je podle mě i takový ten typ toho hráče, který je platný, jenom když ho máš na té lavici, když ho máš v té šatně, takže to jako, myslím si, že on je jako pod Lampardem už on moc nehrál. Myslím si, že byl hodně překvapený, že minulé sezóně dostal tolik prostoru pod tím Tuchelem, že hrál na tom wingbackovi, ale podle mě to naprosto správně, že teď už tolik nehrává, přece jenom jsou tam ti mladí, kteří předvádí lepší výkony než on. Za mě správné rozhodnutí. Souhlasím, no. A teda asi dost by se dalo říct, že překvapko je, že Thiago podepíše vlastně na další rok. A což
Loni měl vlastně tam tu opci, kterou obě dvě strany jednoznačně chtěly prodloužit. Teď vlastně je to vysloveně jeho rozhodnutí, ale my jsme si mohli všimnout, že vlastně i ta jeho manželka s klukama, se synama jeho jsou velmi spokojený v Londýně a několikrát vlastně ta manželka na Instagramu, na kterém je poměrně velmi aktivní, odpovídá lidem poměrně často i na komentáře a tak dále, tak odpovídala, že oni se nějak stěhovali, mám pocit, nebo balili se a někdo tam napsali si, jako se balejí do Brazílie, ona že ne, že si hledají nový barák, V takže Londýně, no. v Londýně, takže to značí, že já si ještě říkám, že třeba to nemusí být ani jenom na rok, ale prostě ještě na další. A protože jako samozřejmě finance asi ty Tiaga Silvy nemusíme tady rozebírat, to se bude blížit 9-0 možná, ale nemyslím si, že zrovna on je ten člověk, který by potřeboval si na rok kupovat nový barák jako v Londýně, který bude určitě stát prostě x bilionů. Ale co na to říká, že vlastně Thiago Silva je jeden z nejlepších stoperů své generace, ne-li ten nejlepší, je tak spokojený v Chelsea a podepisuje další smlouvu na rok, teda doufejme, ale pokud to říká Fabrizio, tak je to na 95% snad pravda. Myslím si, že je to hodně zapříčiněno i tím, že přišel ten Tuchel, který vlastně tam naordinoval pro něho jako to, co on takhle podobně hrávali v tom PSG, když oni teda hráli, jinak nehráli prostě na tři stopery vzadu, ale že mu i ten Tuchel hodně pomohl a myslím si, že jako on má teď docela velkou vizu vyhrát Premier League, podle mě, že až vyhraje Premier League, tak bych se vůbec nedivil, kdyby vlastně odešel do té Brazílie a cítí, že ten tým má potenciál na to, aby tu Premier League vyhrál, takže si myslím, že i tohle tam může hrát obrovskou roli. No, jakoby tady nastává situace, která se týká čistě Silvy, a to je, že kdyby vyhrál Premier League a třeba nějaký anglický pohár, řekněme FA Cup, buď letos nebo příští sezónu, nebo třeba Carabao, plus by z Brazílii vyhrál mistrovství světa, což jako se spíš asi nestane, ale mohlo by, tak myslíš si, že by se mohl řadit mezi třeba top 3 nejlepší stopery historie fotbalu? Myslím si, že klidně mohl. V tolika letech to, co on předvádí na tom trávníku, to je jako neskutečné, A takže si myslím, nemyslím že klidně mohl. jako jenom kvůli tomu, že teď bude hrát 4 roky nebo 3 roky za Chelsea, ale odehrál AC Milan, odehrál PSG, Brazílie. Prostě jako s kým on může být vlastně srovnávaný, že jo? Z těch hrajících stoperů už toho jich moc není. Je to třeba Ramos, mi napadá, Piqué možná. Ale když si máme, v jaký formě dohrává Piqué, který podle mě už jako pár let na základ ani té Barcelony nemá a v jaký formě hraje Thiago, tak je to jako abnormální rozdíl. Jo. Takže No i ten Ramos, u něho jako Ramos se vyměnili na základě toho Silvy, kterému neprodloužili smlouvu a pak podepsali vlastně Ramose, který podle mě v tom PSG ještě nekopl, ne? Je pořád teď zraněný, nebo už teď byl na lavičce? dneska hrál první zápas. Dneska hrál první zápas, no. No. Jo, no jako já mám teda rád i Ramose, ale jako myslím si, že jsou minimálně si vyrovnanými jako soupeři. Ramos má teda asi v uvozovkách štěstí, že je Evropan, protože má Euro, má mistrovství světa, prostě to Španělsko mělo tehdy tu generaci výbornou, ono s těma Brazilcema je to proti těm evropským celkům trošku takový složitější, protože všichni víme, jaký jsou Brazilci, že jo. Ale tak, takže myslím si, že bychom to přáli, já doufám, že bude podepisovat po roce smlouvy až třeba do 40, protože my jsme se o tom bavili tady víckrát, tam už jenom to, že v tom týmu je extrémní prostě jako boost pro ty hráče, jo, třeba to, co vedle něj předvádí Reece a jak ho vlastně dokázal zvednout, tak si myslím, že už jenom to je strašný bonus toho, že máme takovýhle hráče jakoby v klubu, no. Mně se nejvíc líbí to propojení John Terry a Thiago Silva, jako to, jak ten John Terry pořád hecuje toho Silva na tom Instagramu, komentuje mu to, Jo, no. prostě jsem jako tě zahřeje u srdce. To je fajn, no. Jako když taková legenda asi klubu napíše o Silvovi, že jako je perfektní jako v tom směru, že nosí ten dres Chelsea, tak je to fakt jako hezký pohled. Rozhodně, no.
A na druhou stranu, aby jsme nezůstali jenom u těch pozitivních zpráv, tak Rudy se furt není schopný dohodnout, nebo spíš Chelsea není schopná mu nabídnout peníze, co chce. A zhruba je tam rozdíl 60 tisíc liber v tom jeho požadovaném platu. Chelsea mu nabídla nějakých 140 tisíc, což je, myslím si, že zhruba 40 tisíc plus, nebo 20, nevím, kolik teď bere. A bych chtěl nějak kolem 200. Tak jsme tady řešili minulý podcast, za mě nechápu, proč se jakoby cuká Chelsea, když není problém s financema a spoustu hráčů se blíží, anebo má víc než takový plat. Nechápu prostě, že si chceme nechat ujít zadarmo takovýho hráče, který kromě toho, že je výborný vzadu, tak skoro každý zápas dá gól a už jeho střely nemířej do tribun, ale na břevno, takže... Jako hlavně hráče, kterého vůbec nevíme, kým nahradíme, protože těch jako variant toho levého stopera není moc, takže o to víc mi to nedává smysl, že my za něho nemáme náhradu, já ani tu ideální náhradu na trhu nevidím a si ho chceme nechat tu, to je zadarmo, jako to je no. Jedna zvláštní. Věc, těžko nahradit, druhá věc, prostě za mě 60-70 milionový stoper, když Škriniar měl stát 80, tak Rudiger může stát klidně víc. Bude zadarmo. Prostě je strašná, strašná škoda. Jasně, nestál prostě 60 mega, přišel za pár, nebo za pár jako nějakých, kolik on stál, 25 mega z toho Říma. Tak nějak 30, 25, 30, no. Nevím, škoda. Na druhou stranu má v podstatě dobrý 3/4 rok, za chvíli to bude rok. Taky je dost odvážný od něj. Víme, že se motal kolem nějakých jako ne skandálu, ale problémů v kabině a tak dále, což najednou se teda vůbec neděje. Tak těžko říct, jestli to byly nějaký výmysly novinářů nebo to. Je pravda, že on ale u toho je poměrně dost často. Těle těch jakoby rozporuplných věcí. No a teď je to jako zajímavý, protože Tuchel o něm říká úplný opak, než jsme právě jako znali předtím. A i on to sám říká vlastně Rudy, že se hodně baví s mladejma, že podporuje, že chce být pro ně ten lídr. Těžko. Těžko říct. Jako za mě nevím, prostě dneska každý hráč lepší bere 200 tisíc. Nechápu, proč jakoby top 3 stoper světa momentálně a rozhodně možná nejlepší stoper i uplynulýho roku, nebo určitě aspoň kalendářního roku s Diašem by neměl dostat 200 tisíc. Jako. Nevidím tomu no. Jediný důvod. No a myslíš, třeba ono to teď jako vypadá tak, že tu smlouvu nepodepíše, ale myslíš, že třeba možné, že za ty výkony, co předvádí, že by ta smlouva došla jako později třeba. Ono je to asi nesmysl, protože on může od ledna jednat s jinými kluby, ale jestli je tam třeba nějaká taková to šance vůbec. Hele, já doufám, že furt ten klub třeba to nějak zkouší na něj a ve finále potom tu smlouvu dá. Na druhou stranu si myslím, že nebude Rudy jednat v lednu, že třeba i Alba jednal až potom, později. Že prostě řekne, že to teď nechá bejt a bude se na to soustředit po sezóně. Protože si furt myslím, že jeho největší, jakoby, takhle jeho nejlepší volba je prostě zůstat v té Chelsea a on to i sám říkal, že je tady spokojený, že nehledá jako jiný klub. A vlastně to říkal jeho agent. Ale samozřejmě pokud nedostane asi to, co chce, tak prostě se povolí na jiné. Ale no, na druhou stranu se to i z tého pozice jako asi dá pochopit. On prostě má 28, asi podepíše posledně nějaký velký kontrakt, takže jako asi jo. Se není čemu divit, že si chce jako polepšit finančně, protože jako přece jenom ne každý může hrát do 38 jak Silva, že jo? Jasně no, jakoby z jeho pohledu by se dalo říct, že ještě nabízí Chelsea slevu, protože Real mu dá 300, že jo? Jasný. PSG asi taky, takže těžko říct, asi si myslím si, že většina fanoušků Chelsea by si přála, aby to podepsal. Tak furt nějak věřím, že prostě klub není tak hloupý, aby si tohle nechal ujít, když víme, že prostě, když je potřeba, tak se plácne víc platy jako pro Kepu a tak dále, jo, takže tak. Ale další teda, o kom se jednalo se smlouvou, byl Reece James, ne teda, že bude podepsat novou, víme, že máme, že jí má až do roku 2025, ale je tam opce na další rok, plus mu Chelsea chce zvednout plat za jeho fantastický výkony. Dalo by se říct jeho životní sezónu, protože pro fanoušky Chelsea je kvalitní už teda minimálně 2 roky, ale
celkově na nějaký fotbalový mapě a anglický dostával přednost dost často Walker, dostával přednost Alexander, Arnold i dokonce Van Bissaka, což pro mě bylo nepochopitelný. Nicméně momentálně má Reece James na kontě 5 gólů, 5 asistencí a co člověk, co hráč, co nějaký expert ve studiu, tak je z něj úplně unešený. A musíme říct, že hraje fakt fantasticky, tak co říkáš na jeho životní sezónu, že takovouhle show od Beka jsem jako dlouho neviděl, když nepočítám Trenta. S tím rozdílem, že prostě Reece je fantastický i v té práci dozadu a celkově prostě v tom, co dělá. On je úplný blázen, jo. Jako nepamatuju si, když jsem viděl, aby pravý obránce tam metl takovéto bomby, on má jako v té noze neskutečnou bombu, jako to, když vystřelí, tak to jako, nechtěl bych to chytat ty míče, ale je to prostě typický příklad toho moderního beka, já upřímně moc nevím, co jemu chybí, protože on je dobrý ve vzduchu, neskutečně silově vybavený, kopací techniku má neskutečnou, nevím, fakt, jako mě nenapadá, co mu chybí a dává mi toho prodloužení kontraktu nebo spíš vylepšení smlouvy smysl, protože to jako lepšího pravého beka těžko, horko těžko najdem. No to rozhodně. Teď si židla jsem selektil. to rozhodně, nicméně, ježiš, já jsem zapomněl úplně, co jsem k tomu chtěl dodat. No lepšího beka rozhodně nenajdeme, já bych ho teda neměnil za nikoho trošku, nebo smůla, on je to vlastně hezký, ale proč jakoby není hodnocený ještě úplně líp je s tím, že prostě Cancelo, Keiter hraje vlevo spíš a Trent mají taky skvělý sezóny, kdy vlastně po loňský strašný sezóně Trenta dneska, teda ta letošní je fantastická, což pro mě nebo pro nás jako fanoušky Premier League je jenom super, ale pro fanoušky Chelsea je to trošku škoda, protože kdyby měl Reece jako všechen ten spotlight jenom na sebe, tak by to bylo podle mě fantastický a zasloužil by si to, ale to asi není tak důležitý, to je spíš tam takový point. Já jsem k tomu chtěl říct, že samozřejmě 5 gólů, 5 asistencí je super, ale mně se třeba líbilo teď, když jsme hráli proti tomu Juventusu, jak to bylo 3-0 a on si tam dělá, co chce, prostě pod tlakem, 3 hráči a on se tam odstavuje rukama, tělama, já si neumím představit, jakou on musí mít sílu v tom těle, protože co tam třeba provedl s Keenem prostě ve vzduchu. Chudák ten byl, mě to nechápal ještě v letadle. Jako jo. Tak, hlavně on jako mu letí prudký centrum, si to zpracuje na prsa jak nic, jako jak kdyby mu to tam hodil Tuchel ze střídačky a vypálí to tam bazuku do brány, to jako blázen. Je to fakt hezký na takovýhle hráče koukat. A prostě je fajn, že nás dokáže bavit takový hráč a nemusí to být Ronaldo nebo Messi, nebo já nevím, prostě takovýhle hráči. Tak obránce, který hraje tak skvěle, že tě to baví se na to dívat. A o to víc tě to jako těší ještě z té pozice, že je to odchovanec, za kterého jsi utratil 0-2 a nic. Jako, právě, no. O to víc tě to ještě těší tady toto. A ještě víc je hezčí, že vlastně chtěl klub Hakimiho a Reece si to vzal osobně a předvádí prostě takovýhle výkony, který jako daleko přesahují Hakimiho v Paříži, i přestože Hakim je teda fantastický hráč přesně na této pozici. A možná si myslím, že kdyby Paříž hrála tu formaci, co my, tak by byl ještě lepší, ale to se nás nemusí týkat, protože trénuje trenér, podle kterého hrajeme nudný fotbal. Takže, extrém. Tak a s tím samozřejmě souvisí celkově produktivita obránců, jako tady takový větší téma další, kdy dneska dal gol Jorginho, takže nic, ale celkem vlastně obrana Chelsea nastřílela už 16 gólů a plus mají tam, bych řekl, možná 10 asistencí dohromady, takových 8-9. Celkově jsme velmi silní při standardních situacích, myslím, že už jsme z nich dali v Premier League 5 gólů nebo 6, myslím tím rohy nebo standardky. Co si myslíš, že za tím stojí? Že jsme takhle silní v tom a že ty obránci jsou schopní být tolik produktivní? No, to já mám na to jasnou odpověď. To je prostě od příchodu, co přišel k nám Barry, který vlastně, nebo Barry, nevím, jak se to čte, je to vlastně defenzivní kouč, který jako spravil hned pod Lampardem tu obranu, hned když si ho Lampard vzal, tak jako spravil celou obranu
a vlastně má na starosti standardní situace. To je prostě člověk, který je hrozně nedoceněný, jako fakt nedoceněný absolutně. Všechno jako Tuchel, ale tento člověk jako stojí za tím, že ta naše obrana hraje organizovaně, stojí za tím, že prostě standardky bráníme. Se nepamatuju, kde naposledy jsme dostali gól z rohu. Jo, prostě teď Je před vhodný sezónou jsme říct, že přišli. byl jeden z mála, který si jakoby Tuchel nechal, že když přišel. Možná jediný, Jasně, jasně. kromě těch samozřejmě juniorských a tak. A vlastně odešel tam nejlepší hlavičkář, co jsme měli v týmu Zuma před sezónou a i tak prostě jsme pořád schopni z těch hrou dávat góly, což jako si myslím, že je velká a výborná práce toho Beriho, který to tam pozvedl. A jinak vlastně má obrana víc gólů než útok i záloha, ne teda dohromady, ale ten, každý ten segment zvlášť. Myslím si, že to prostě vyplývá z toho stylu hry, jakože fakt nehrajeme na individuality, když v tom klubu jsou a i na tom hřišti, ale spíš celkem jako ten tým, nebo třeba to mohlo být zapříčiněno tím, že prostě Lukaku se zranil, že kdyby se nezranil, tak on by měl třeba 10 gólů momentálně. Myslím si, že je to tím, že hrajeme jako tým a ten gól tam na tom hřišti může dát kdokoliv a jsem za to asi určitě rád, protože je to lepší, než mít jednoho hráče, který se ti pak zraní a přestaneš dávat ty góly, takže jako jsem rád, že to je takto rozprostřené a že máme obránci, kteří jsou schopní dát gól. Jako na jednu stranu za mě je to super, že fakt pro ty soupeře musí být těžký si to jakoby nějak rozebírat nebo hlídat, když víš, že proti tobě jde tým, který, kde snad každý, kdo tam je, dal skoro gól nebo má asistenci minimálně. Na druhou stranu přesně pro mě ty zápasy pak jako s Burnley nebo United teď jsou ten zápas, kdy ty chceš mít toho Lukaku ve formě nebo tam mít toho Magora, jako je Salah, který prostě to vezme a vymete ti to tam spoza vápna a čus. Jako, jo? Že tak někdy to prostě chybí na úkor podle mě té velké týmovosti, ale celkově je to možná asi lepší, než když se můžeme podívat třeba na Juventus, který loni měl Ronalda, který je spoustukrát byl schopný zachránit, ať už v lize nebo v lize mistrů, ale ve finále z toho nic nebylo. Že jo? Bylo z toho prostě, já ani nevím, kolikátý oni byli v lize, čtvrtý, Čtvrtý, třetí. no, myslím. Oni vlastně tam ani se nedostali skoro. V lize mistrů Ne, no. vypadli vlastně hned. Já jsem koukal na ten jejich dokument, ono se docela i ukázalo, že Pirlo není až tak strašný trenér, jak to vypadá. Musím říct, že jako jeho přístup lidský a i to, co on říkal těm hráčům v té kabině, a to mi přišlo velmi jako rozumný, ale zkrátka ten Juventus na to prostě neměl. A to, že prohlásej, že se jim ulevilo, že odešel Ronaldo, tak je poměrně směšný, protože vidíme, kde Juventus je momentálně bez toho Ronalda. Čím chci říct, že je asi lepší, aby to bylo jako prostě v Chelsea, že ty kluby jsou schopný, teda ten tým je schopný fakt hrát tam jeden za druhýho, ale má to i tu svoji stinnou stránku, kdy prostě jsou zápasy, u kterých fakt potřebuješ nějakého borce, u kterého víš, na kterého tam, když na něj budeš házet míče, že prostě on dá gól. Ale my jsme dlouho takového hráče neměli, tak snad to bude Lukaku letos, protože jestli už to nebude on, tak můžeme nakupovat jenom asi v obránce, podle mě. Že to jako nemá cenu jinak. Fajn, to by bylo tohle. A další takový větší téma je, když jsme u toho Roma, tak ten konečně dneska nastoupil na pár minut. Jeho výkon asi není nějak vhodný úplně hodnotit. Vlastně jeho největší přínos byl ten, že stáhnul asi čtyři obránci United a uvolnil Rudyho před chvílem, před koncem zápasu, což mohl být gól, si myslím. A ta práce Romelua byla výborná, bylo na tom hezky vidět, jak se ho ty hráči hlídají. Vlastně byli měli tři nebo čtyři a zůstal tam sám Rudy. Ale Hlavně u něj šlo vidět, jak prostě on tam má ten tlak do té brány. On ještě no ten jasně, centr no. neletěl, on už si tam dělá prostor, žduchá se tam ve vápně. To je jako to, co to Wernera ti chybí. To je prostě, Právě no. je to rozdíl. Je to jako rozhodně rozdíl. Nicméně situace kolem vlastně jiných zranění, tak víme, že zase zraněný Kante, Kovac se ještě neuzdravil. Asi trošku delší než se čekalo. Klasicky smůla, prostě Chelsea, zraní se ti Kovac v nejlepší formě, zraní se ti Chilwell v nejlepší formě. Zranil se zase Kante, sám, zase od sebe. Já si nepamatuju, že by se Kante někde zranil ze souboje. Jestli jo, tak mi to připomeň, ale
Nevím, vždycky prostě najednou Kanté střídá nebo Z odpajdá. ničeho nic. Nevíme, co se stalo, prej zase nějaký svalový zranění. Začíná to být poměrně špatný. Já to zase najdu, jak to vypadá, protože Kanté pomalu jako není schopnej zahrát třeba 3-4 zápasy po sobě a já se ptám, jestli není čas trošku se jakoby schánět po náhradě. Kanté mu bude totiž v březnu 31 a jakoby ten jeho zdravotní stav už asi lepší jako nebude. Tak jak to vidíš? No, ono si řekneš, prostě N'Golo Kanté, každý ho chce mít v týmu, že jo, ale myslím si, že ten čas nastal, že pomalu by měl začít plnit tu roli, co má třeba Fernandinho v City. Že já bych si Kanté asi nechal, nevím, jak bych to, on vlastně kontrakt taky mu za chvilku vyprší, tak nevím, jako tam je to složité, ta situace tam, nevím, jestli bych podepisoval i Jorginho, i Kantého. To nevím, teda to si nejsem moc jistý, kterého bych si z nich vybral, protože jsou to úplně odlišní hráči, ale myslím si, že pomalu bychom si měli hledat dušou náhradu za Kantého a myslím si, že jako jeho čas se chýlí ke konci, protože on odehraje v základu 2-3 zápasy a svalové zranění. Prostě se tak opakuje celý rok, jako to Je je to pořád dokola. jako strašně složitý v tomhle, protože si řekneš, je to Kanté, chceš ho tam mít v těch nejlepších zápasech, jasně. Ale já se tady dívám na jeho jakoby vytížení letošní sezónu a ono strašně lidem jako přijde, že to vlastně nejde bez Kantého hrát, ale my bez něj letos, my hrajeme skoro bez něj letos, jako furt, jo. A teď vám to tady přečtu. Proti Crystal Palace nehrál, proti Villarrealu hrál 64 minut. Takhle začneme. Villarreal 64 minut, zranění, nehrál. Potom 19 minut s Arsenálem, 45 minut s Liverpoolem, pak jel na repre, nehrál, protože se zranil. Aston Villa zraněný, Zenit zranění, pak naskočil z Tottenhamu, dal gól 45 minut, pak proti Aston Villa 45 minut, se City 59, zranil se. Southampton, Juventus nic, potom naskočil 90 proti Brentfordu, 64 proti Malmö, zranil se. Southampton, Norwich nehrál, proti Newcastle 63 minut, proti Malmö nehrál, pak měl 84 minut z Burnley, jel na repre, kde nesmyslně pro mě hrál 70 minut proti Kazachstánu, pak proti Finsku nehrál, pak dal 90 minut s Leicesterem, pak za 3 dny nastoupil proti Juventusu a zranil se. Takže jako klidně si to vraťte několikrát zpátky, tady prostě je jednou 90 minut za Chelsea proti Brentfordu, po druhý proti Leicesteru a vždycky, když nastoupil do toho druhého zápasu, tak se pak zranil. Jo, takže on, když odehraje 90 minut a nastoupí další zápas, tak je skoro jasný, že ho nedohraje. To je prostě, je to hrozně smutný u takového hráče, ale my co koukáme na Chelsea, tak víme, že Kanté má pravidelně každý rok problémy s hamstringama, problémy s jinýma svalýma zraněníma. Je to prostě blbý. Jo? Ale mně už tak nějak pomalu přijde, že my už jsme se ho jako nahradit Kanteho je velmi těžké, o tom se asi nemusíme bavit, ale my už jsme se pomalu naučili bez něho jako hrát, že už to není jak před 2-3 rokama, kdy Kante byl pro nás jako základní kámen v té sestavě, první na soupisce vždycky Kante, teď mi přijde, že i když tam ten Kante není, tak to není pro nás úplně taková ztráta, jak to bývalo dřív. Jasně, no. Jako, furt se asi shodneme, že sakra. Že jsou zápasy, který chceš, aby Kanté hrál. Jsou to prostě zápasy třeba Lize mistrů nebo proti nějakým těm top soupeřům, ale myslím si, že bez něj už prostě zase jsou na druhou stranu zápasy, který nepotřebuješ, aby ten Kanté hrál. Jo? Jako třeba když hraješ do toho betonu, tak ten Kanté jako všichni víme, že tam není tak dobrý, jako když ten míč táhne a hraje prostě spíš jako do protiútoku nebo vyveze ten míč nebo prostě tu jeho běhavou roli, než když musí jako vymýšlet. Takže asi tak otázka a další, kým by se dal Kanté nahradit.
No, já si to tak nějak jako kladu pořád tady ten dotaz a on typologicky, nevím, kým typologicky by se dal úplně nahradit, já bych ho ale nenahrazoval jako nějakým podobným typem, abych ho spíš nahradil tím Ricem, protože si myslím, že nám takový klasický jako CDMko prostě chybí. Nemáme podle mě teď v týmu ani jedno takové CDMko klasické, které prostě to čistí před tím vápnem. A nahradil bych ho tím Ricem s tím, že na tu jeho pozici by tam pořád byl, si myslím, že Kova by mohl hrát klidně tu vytaženější pozici, když on taky jako v té finálce, to není žádná sláva. A O, mohl ale by to tam právě to možná i... vypadalo velmi nadějně, ty. Takové On, řeče. mně přijde, že on je schopný dát jako nějaký dlouhý míč za obranu, když mu tam někdo naběhne, ale jak se dostane do vápna, tak mi přijde, že kolikrát jako neví, co s tím, protože vystřelit a dát gól, jako to není úplně jeho parketa. Nevím, jako letos mají asistence, takže letos hraje dobře, ale myslím si, že on by teoreticky mohl hrát tu pozici Kanteho. Jestli teoreticky Mount vedle toho Rice, když by to tak, To nevím, ne, ale to si nemyslím. Mount asi by tam byl zabitý zbytečně na té pozici. On by to asi zahrál, ale nebylo by to asi takové, jak ten Kova. Jako, dobře, kan... Teoreticky Conor Gallagher. Právě, jo, jakože, to je, jako, těžko, já si nemyslím, že Kanté je na prodej, že by se jako prodal, ale to stejný Jorginho, když nebude chtít jít teda do Itálie. Spíš si myslím, že kdyby se někdo prodával, tak by se prodával asi Jorginho, protože má asi větší cenu než Kante momentálně, i když to asi spoustu lidí neuzná, nebude to chtít slyšet. Chtít slyšet, tak je to jednoduše a prostě tak. Ale myslím si, že Rice by dokázal nahradit oba, jak Kanteho, tak Jorginha. Je to zase trošku jiný typ fotbalisty, ale určitě je moderní, on umí hrát dobře i dopředu, i dozadu. A myslím si, že to není jako špatná náhrada vůbec. Je to navíc Angličan, odchovanec, Podle mě Anglia. jako nejlepší možná náhrada, Jasně. co může být. No. Tam se spekuluje ještě Lepší o asi. tom Tchouaménim z Monaka, který teda hraje taky velmi dobře, ale Bakayoko. jo, asi bych mu věřil víc tomu Tchouaménimu, ale na druhou stranu Bakayoka taky chtěl poměrně každý tým, ale spíš to vidím tak, že když máš tu možnost přivést ověřeného hráče z Premier League, tak to chceš udělat. Na druhou A plus samozřejmě nechceš, aby šel Rice do City nebo do United. Jo. To prostě je jako další, podle mě, třeba hráč, který těmu United jako chybí. Jo. Že by tam místo Freda nebo McTominay běhal Rice, tak si myslím, že to z nich udělá taky daleko jako lepší tým. Takže Jednoznačně. už jenom z tohohle důvodu bych ho koupil. Nicméně samozřejmě to je extrém, protože Gallagher si myslím, že jednoznačně bude v Ačku příští rok. A jako bez nějaký hanby můžeme říct, že hraje daleko líp než Mount letošní sezónu. Jo? A uvidíme, kam to dotáhne. Přijdou mi typologicky poměrně stejný s Mountem, ale docela bych řekl, že minimálně v letošní sezóně Gallagher si v té 16. víc tím míčem víc rady, což bych loni teda A neřekl myslíš, třeba. že on jako, myslíš, že on reálně může být hrozba pro Mounta, že jako je schopný to Mounta úplně odstavit, odstřihnout, aby Mount nehrál? Že jako bude prostě Ale to si ještě ne, to lepší jako hráč než je ne. Mount? To Myslíš, že ne, jo? asi, jako nedávno jsem nad tím přemýšlel, že by to byl takový dobrý clickbait název, jestli Gallagher je lepší než Mount. A strašně těžko říct, protože Mount fakt sedí do toho stylu, jakým jim hrajeme a zná to prostě a je znát, když je na hřišti. Na druhou stranu ten Gallagher vypadá jako velmi, velmi dobře, ale spíš budou hrát spolu, jako to určitě se nestane, že Mount bude sedět, si myslím. Jo, jako třeba záloha. No a teď mi došlo, že máme ještě Gilmora na hostování, který když hraje, tak vyhrává hráče zápasu. Takže to je velmi jako zajímavý, no. No právě jako z toho důvodu já vůbec nevím, jak bych tu situaci vyřešil, jestli jako podepsat i Jorginho i Kanto, nebo nepodepsat ani jednoho, nebo podepsat jednoho z nich, jako je to prostě hrozně těžké. Třeba kdyby se stala revoluce v záloze a přišel by Rice a měli bychom Rice, Gilmour, Mount, Gallagher, Gallagher. tak jak No, zase nějaký jako... old school tým anglický. Toho no. Ale vůbec nemám představu, jako, ale určitě si myslím, že se nebude prodávat Gallagher. Jako, co nejvidím nejvíc reálně je, že se příští léto nic nestane.
přijde prostě do týmu Gallagher, odejde Saul a bude se rozhodovat prostě co dál. Těžko říct, Kante určitě neodejde, si myslím, takže jedině kdyby se třeba prodával Jorginho, ale já si taky úplně nemyslím, že on by chtěl někam odejít pryč. Takže... Já si říkám, že kdyby přišla ta správná nabídka za toho Jorginha, na kterou se podle mě čeká, tak si myslím, že by se super nebránil prodej, když by to byla nějaká dobrá nabídka. U Kanteho si tak jistý nejsem, tam si myslím, že by to asi odmítal. To Jorginho, kdyby fakt jako přišla dobrá nabídka, tak si myslím, že by ho prodali. Jako je to hrozně zase na druhou prostě... stranu, co za něho můžeš dostat za dobrou nabídku, když má rok do konce smlouvy, že jo? Jakoby Jorginhovi bude taky 30 prostě za měsíc, jako těžko jako říct, no oni ty ale taky zvládnou hrát do 33, Jorginho zrovna je jako držák oproti Kantemu, ten fakt nemá problémy s nějakýma svalovýma zraněníma nebo něco takového. A je poměrně schopný přežít i celkem vraždy, který jako dostává někdy na ty jeho dráty do betonu, to až nechápu, že jako to vydrží. Těžko říct, jako je to v té záloze fakt zapeklitý. No, tak je otázka prostě to furt brát jako odlišně, že může přijít Gallagher, ale může být pryč třeba Ziyech a někdo ještě jiný zepředu, třeba Werner, a Gallagher může hrát tu desítku, že jo. Jo, takže ho nemusíme počítat mezi prostě ty CMka. Takže, ale určitě víc si myslím, že CMko Gallagher než Mount. Ale na druhou stranu si myslím, že taky bude lepší vepředu. No, nechtěl bych tohle jako rozhodovat. Myslím si, že není úplně ta správná cesta. Spíš je to cesta těch jako nejmenší škod. No. Jo? Ale příjemné starosti určitě. No, prostě ale jako úplně nějaká třeba brutální jako čistka, jako představa, že by odešel Jorginho i Kanté v jedno léto, tak moc nevím, co by to s tím týmem udělalo. Víš, jakože přijdeš o takovou tu jistotu, vlastně vyměníš, řekněme, když jsou oba zdraví, tak hrajou spolu základ. Že? Jo, a teď bys prostě jen taky poslal pryč, přijde ti Rice, dobrý, a vedle něj Ráškovu, Gilmura, který teda hrajou fantasticky, ale je to takový, za mě to je jako dost riskantní krok tohle. Neříkám, že se stane, ale víš, jakože... Těžko říct, no. Těžko říct. Asi do toho bude taky mít co promluvit Tuchl, no. Fajn. To jsme probrali, Mounta jsme se vlastně taky odotkli. Lukaku se vrátil, to jsme si říkali. Tak další téma, jedno z posledních je tady, že vlastně vyšly na jeho statistiky, ale on, kdo sleduje Chelsea pravidelně, tak ví, co máme v bráně. Vlastně Mendy má úplně stejný čísla, jako má Petr Čech. Myslí si, že dokáže ho překonat, že by mohl být větší legenda než Čechino? To asi nedokážu odpovědět na tuto otázku. Ligu mistrů už vyhrál, samozřejmě Čech je jeden z nejlepších golmanů v historii Premier League, plus pro Čechy je to takový citlivý téma, protože je to samozřejmě Čech, ale... Mendy si prostě dokážu představit v té bráně na dalších 6 let. Tam není důvod měnit a rozhodně není důvod ho prodávat. Prostě ty golmani si jako neměníš jen tak, že jo. Ale těžká otázka, no. Nedokážu odpovědět. Taky jako nejsem úplně jako... Tam byla nějaká statistika teď, že odehrál... Jo, já nevím. Já to mám možná tady v mobilu. A ty čistý konta. Kam já jsem to dal? A už to tady asi nemám. No to je jedno. Jo, tady to mám. Vlastně za 60 zápasů měl Čech 35 čistých kont. A Mendy má taky. Plus teda Mendy dostal za 60 zápasů 36 gólů. Takže má vlastně 60 zápasů, 35 čistých kont a 36 inkasovaných. To je celkem jako hustý. Když si člověk víme, jaký se hraje fotbal, že dřív asi bych řekl, že nepadalo tolik gólů, jako padne občas letos, že fakt jako dlouhou dobu byl fotbal takový 1-0, 2-1, přijde mi, že poslední dobou už se to trošku zvedlo, samozřejmě občas se taky stanou takový zápasy, bys naše jako poslední zápasy z United 0-0 nebo dneska 1-1, ale
Jako jsou to neskuteční čísla, no. Teď došlo, že říkám dneska, a ono to vyjde až někdy ve středu. No a když jsme nakousli toho Mendyho, no, blíží se Afkon, no, jasně. A myslí, že ho dokáže Kepa Arrizabalaga nahradit v té bráně, nebo že to bude starý známý Kepa, který dělá kick za kickem, co myslíš? Jako tak nahradit ho dokáže stoprocentně, ale asi bych z toho neměl takový nervy, nebo takový strach, jako bych měl třeba loňskou nebo předloňskou sezónu, než přišel Mendy, kdy vlastně ten Kepa fakt... jsem se bál každý zápas, prostě jsme si dělali srandu, že jdeme vlastně do zápasu s tím, že prohráváme 1-0. Ale nenahradíš Mendyho, to prostě nejde. Ale na druhou stranu je to golman. Furt je to golman a vidíme dneska jdou na Mendyho sami dva na bránu a i když dělal, co musíli, stačili, prostě dostaneš gol, dostaneš třeba gol z penalty, dostaneš gol, když ti to tam někdo vymete a můžeš tam mít prostě ty golmany dva v té bráně a stejně nejsou schopný to chytit, protože prostě to nešlo. Jo, ale určitě to je velká ztráta a myslím si i třeba pro to řízení té obrany, protože to bylo jako vidět, že Mendy s tím týmem žije, že když se něco stane, tak je seřve a tak, to já u toho Kepy moc nevidím. No. Takže určitě nahradit to nedokáže, ale nebál bych se toho asi až tolik. Co ty myslíš? Myslím, že mu hlavně jako pomohlo, že v tom FA Cupu teď pochytal penalty, vychytal dvakrát, proti Villarrealu vychytal ten Super Cup, jako myslím si, že tohle mu hodně přidalo na té psychice a že to už jako snad se nebude dít to, co se mu dělo předtím, že tam míč nakopl do Maného a tak dále, no, takže si myslím, že v hlavě je tak trochu zpátky a myslím si, že to zvládne, že to nebude snad jako není nějaký to, kicks. Není to příjemný úplně, na druhou stranu Liverpool přijde o Salaha s Manem, no, a zrovna hraju vlastně s Chelsea v tom lednu. Tak uvidíme, jak to dopadne. 100% bych měl radši Mendyho v bráně, ale co se dá dělat prostě takhle to je, no. Nějak to asi nezměníme. Jedině, že by se zranil. Ne, ale to ne, tomu nepřeju. Tam je ještě problém v tom, že ten Senegal má poměrně slušný tým a můžou jít taky dost daleko, že? To je pravda. Takže prostě Salah třeba vyhučí s tím Egyptem, i když se přiznám, že já teda tu Afriku nemám absolutně nasledovanou, jako naposled jsem to sledoval, když hrál Drogba pobřeží slonoviny a ty tam měli tu generaci, že jo, to byl samej Touré, samej tohle a by přišli nejlepší na světě a oni stejně nikdy nevyhráli. Takže tak nevím, no. No ten Senegal tam má Zimbabwe, Guineu tam má Malawi, takže to asi jako by měli postoupit určitě. To je jasný, jo. To je jasný. To se schválně podívám teda. Když Senegal bude se hrát. No to nic, tady nebudem tím ztrácet čas. OK. Já jsme toho Mendyho, tak Mendy byl vlastně teď nominovaný na brankáře roku FIFA. Společně s ním byl nominovaný Tuchel jako trenér, plus se je v nominaci na Globe Soccer Awards za nejlepšího trenéra roku a mezi hráčem byl nominovaný Jorginho a Kante. Tak kdo si myslí, že má z našich šanci vyhrát to cení? Myslím si, že Tuchel by ho měl vyhrát. Mendy to podle mě nevyhraje, protože to prostě byl by to podle mě skandál, kdyby to vyhrál Mendy, nevím proč si to myslím. Myslím si to, protože jako není takové brankářské jméno ještě, jak je třeba Alisson nebo Ederson, že on vlastně jako není to, co jsou tady tito dva, ale, což se, ale jako je já to si prostě myslím, jenom že... tak, že to tak lidi ho nevnímají podle mě jako no, ale Edersona počkej. S Alissonem. Já ti řeknu, kdo tam je na nominace, tam je jakoby podle mě on jasný výherce, protože tam je... Ještě tam je tam Oblak, podle mě. Tam je Alisson, je tam Neuer, je tam Schmeichel, ani jeden z nich neměl dobrou nějak extra sezónu, Alisson jako 100% ne. Ten dal maximálně ten gol. Oblak tam je podle mě určitě. Jasně, Neuer podle mě jako ten taky nemá šanci jako na výhru. Schmeichel už vůbec. To jako jsem dost
nepochopil. A jako za mě, podle mě Mendy, jako jasný. Si myslím. Jako chápu, jak to myslí, že prostě nemá takový jméno mezi těma golmanama, což je jasný, ale na druhou stranu tam fakt jako nevidím moc jako jinou volbu, no. Ty ostatní hráči, ty brankáři pro mě jako neměli takovou sezonu jako Mendy, že jo. Ono zas, když to tak vemeš, třeba ten Ederson, tak ti zase udělali titul. A jako je to těžké hrozně toto nějak Ale Ederson posuzovat, není v nominaci, nevím. ale. Ne, není v nominaci? Já A jsem myslel, že ten není. tam je právě. Není? Ne, Tak ne, se on jich je omlouvám, jenom to jsem pět. netušil vůbec. Ale já to nemůžu snad najít. Se najdu. No tak počkej, zatím teda, co ty hráči myslíš? Tam je ta nominace jak na zlatý míč podobná. Jako, myslíš si, že má šanci to vyhrát Jorginho nebo Kante? To asi spíš jako ne, i když bych jim to přál oběma asi hodně, ale Začali to teď už to řeknu. když. Tak, tam je Alisson, Donnarumma, Mendy, Schmeichel, Neuer. Takže Alisson, Schmeichel, Neuer určitě ne. A Donnarumma prostě měl dobrý euro. Ale to za mě nestačí na to, aby byl brankář roku. Jako. Jo? Tak to jsem viděl něco jiného, kde byl ten oblak, nevím, co to ale bylo. No, takže to je za mě jasný Mendy prostě. Trenéři za mě jako jasný Tuchel. Bez debat. Možná Mancini by to mohl dostat za to euro, protože ten nemá vlastně šanci nic jiného ukázat než to euro. A Italové si to jako určitě zasloužili. A z hráčů je to za mě Lewandowski jako all day, ale nebo aspoň Messi teda, no. Jako Jorginho Kanté přál bych jim to, ale to jsou velký jména vedle nich, no. Je to tak. No a další takový ocenění, který se rozebral člen našich řad, byla vlastně naše ředitelka Marina Granovská, jak nás odnesla cenu na, nebo převzala ji na Golden Boy oceněních a stala se vlastně nejlepší klubovou nebo fotbalovou ředitelkou klubu, čímž teda zdravíme kluky z Příbrami, který by ji poslali za Plotnu a ona se stala nejlepší ředitelkou fotbalového klubu, tak co na to říkáš, že vlastně ženská dostala ocenění mezi chlapama v chlapském sportu a za tak důležitou v podstatě funkci, protože nemyslím si, že v těch klubech je někdo důležitější než tenhle ten post, kromě teda majitelů, který ale dost často do Jo, toho asi tolik nemluví. za mě naprosto zasloužené, jako panu, když se pojeme, jakou ona odvádí práci, jak prostě jaké hráče přivedla, za jaké peníze, jak prodala, tak jako to je něco neskutečného. Vím, že ji i teď jako chválil, no to už vlastně bylo minulou sezónu, sportovní ředitel Bayernu, jak se jmenuje, to vypadlo. Rummenigge, ne? Tak ten ji chválil, jako, že odvádí výbornou práci, takže myslím, že jo. No ono se o ní říká, že prej je to strašně s ní jednat, jakože že prej jako tvrdá při tom vyjednávání a že většinou dost často si jako Dosáhne, co co chce, chce, tak no. se jako povede nějakým způsobem jako tam zahrnout, což třeba teď v poslední době by se dalo použít na situaci s Livramentem, který chtěl odejít pryč, ale ona prý řekla, že ho pustí jenom na opci, kterou byl nejdřív ani Southampton nechtěl jí tam mít. A nevím samozřejmě, co se stalo, jenom ve finále to vyjednali, takže tam prostě ta opce je, dokonce vyjednala opci i Tejmimu, Ibrahimovi a tak dále, takže si myslím, že a to není teda to její hlavní plus, ale celkově se tak dlouho uživí, že to vede velmi dobře i po finanční stránce. Takže fajn, jenom mi to přišlo takový vtipný po tom, co vyběhly ty videa o těch příbramských fotbalistů, že vlastně ženský nemají ve fotbale co dělat. A pak podstatě jako největší funkci klubovou na světě mezi těma kluboma vyhraje jako ženská, tak to je docela funny. No a dokutálili jsme se k posledním dvou bodům, což jsou otázky z Instagramu a spekulace. Ty spekulace nejsou asi potřeba moc řešit, ono toho za stolik není. Minule se objevovaly nějaký ty stopeři, teď asi taková
ta nejžhavější je neustálý zájem vlastně Chelsea o Chiesu z Juventusu údajně za 80 mega. A je to spojený s tím, že prý Chiesa není v Juventusu spokojený, ať už s herním stylem nebo s trenérem Allegrim. A Chelsea ho prý monitoruje a má o něj velký zájem. Tak co myslíš, 80 mega, ano nebo ne? Přirovnal bych to k situaci s Ricem. Nepotřebuješ to, ale chceš prostě to hráče mít, takže asi tak nějak bych to řekl. Jako není to úplně post, který by nám hořel, ale zase to je prostě hráč, kterého chceš mít v tom týmu. Je to hráč, který prostě neskutečně vyletěl na tom euru. Ale myslím si, že by zase musel opustit tým někdo ze současného týmu. Myslím si, že tak jeden, dva hráče musel odejít, pokud by se neměl rozestavení. Spíš dva hráči asi. No a nebál by se z toho, že se může mu stávat, že bude neviditelný jako třeba proti teď Chelsea? Že vlastně nebyl absolutně... Já jsem ani viděl, že hrál upřímně. Asi bych se toho nebál. Já fakt jako bych mu docela dost věřil tady v tomto. Sice je to Ital, kdo z Italů se kdy pořádně prosadil. No, Anglii, jestli... že? No, jsme říkali, ale... tyjo, jsem nad tím přemýšlel a napadl mě Jorginho možná. Jako. Jasný, no. To je fakt jako... Nevím, kdo já se dokážu představit v tomto že by odešel, kdyby přišel. Nebo mě napadlo třeba, že by se vyměnil se Ziyechem plus doplatek, myslím, že by to třeba Juventus bral. No, myslím si, že Juventus by chtěl spíš za něho prachy, jenom. Mám takový jako pocit, že tam ta finanční stránka není úplně ideální. Třeba Ziyech plus 50 mega, to no. Podle mě není nabídka, kterou bys měl přijat. Přijmout. To je vlastně pravda, že jsi to řekl. Co vlastně vyvinuli, objevili ty zprávy kvůli tomu účetnictví, že Juventusu, kdy údajně nějaké jejich přestupy a tak dále byly nelegální a falšovaný, že asi se neměli vejít do tý finanční fair play, nebo jestli to financoval nějaká postranní společnost, já nevím, jak to říct, tak možná i to by mohl být důvod prodeje toho hráče. No. Jako, za mě je za zajímavý hráč. Oni jsou jako schopni různých věcí, co jsme mohli vidět i ten jako jejich parádní trade Danilo Cancelo, že jo? No, já bych se třeba nedělal, kdyby to udělali, takže jo, tomu jsem se, nebyl bych překvapený. Tomu jsem se smál nedávno, no. Jako, těžko říct, no, já na jednu stranu by se mi ten Chiesa líbil, na druhou se ho vůbec nemůžu představit v tom našem týmu, protože to je tak strašně tahovej hráč, jako jak hráli v té Itálii, kde on vzal míč, letí, mě připomíná trošku Mbappého v tom. S tím jeho stylem té hry, ale na druhou stranu my skoro ty zápasy takhle nehrajeme, že jo. Hrajeme prostě do těch plných atak. Úplně se ho neumím představit, jestli jakoby by zapadal vůbec do toho, do té sestavy, nebo jestli by se i kvůli němu začala hrát i na jiný rozestavení. Těžko, těžko jako soudit, no. Za 80 mega, tyjo. Nebo on třeba by tolik nestál, no, ve finále, ale asi se dá souhlasit s tím, že prostě když můžeš takovýhle hráče mít, že bys ho chtěl. Tam je ještě zajímavý dodat, že on sleduje jenom tři týmy na Instagramu a to je Squadra Azura, Juventus a Chelsea. Takže podle mě už je to dávno hotový ten přestup. No a tak fajn, to byl ten Chiesa a ty máš ty otázky z toho Instagramu? Mrknu na to. Já jsem se totiž šikovně odhlásil a nechce se mi to tam teď. No, já myslím, že taky, počkej. Počkám. No, ještě než to najdu, tak za koho bys, kdyby ten Chiesa měl opravdu dojít, koho bys obětoval z toho týmu, koho bys prodal. Pokud by to bylo fakt jakože akutní tady ten zájem. No, já bych určitě asi dal pryč prostě Ziyecha, já mu nějak jako nevěřím. Sice nestál na dnešní poměry tolik peněz, ale ty dobrý zápasy furt nějak mu nemůžu přijít jako na chuť. Přijde mi, že prostě tenhle hráč by měl dávat goly a asistence a že když je nedává, tak není, nedokáže být platný třeba jako Mount na tom hřišti. A ten druhý je za mě buď Werner a nebo Pulisic. S tím, že bych si teda asi radši nechal Pulisiče do budoucna. Nějak tomu Wernerovi trošku nevěřím a myslím si, že Chiesa by klidně on
místo Wernera na tom hrotu mohl hrát taky, když už, jo. On tam teď, myslím, Ale... že oni hrají, myslím, na dva hroťáky s Moratou hraje, ne? Ve dvojice. OK, asi nějak Ten tam takhle Kejsa. točej, no. Takže tak, je někoho z těle těch tří, tam nic jiného, jako samozřejmě třeba Fulham. Asi taky toho Wernera bych poslal, ten už si myslím, že se v té Anglii horko těžko prosadí, protože tam není žádné zlepšení od minulé sezóny. A tak stejně bych se asi nechal Pulisic, ten, když už nic, tak aspoň prodává merch. No, jako právě, že tam prostě od té loňské sezóny nevidím žádný progres u toho Wernera. Jako nevidím prostě situaci, v které on by se zlepšil a řeknu si, že dá fakt těch 16 gólů za sezónu. Jako no. A těžko říct. Ale jako asi by to byl ten poslední, který těžko, nevím, no, jako říkám si co, tak Havertze nepošleš pryč, to je jasný, o Kaluma taky ne, ten začal hrát výborně. Těžká otázka, tak pojď na ty dotazy, ať toto. Tak, v které sezóně měla Chelsea kvalitnější kádr, jak aktuálně? Cože, ještě dobrá jednou? Otázka. Že v které sezóně měla Chelsea kvalitnější kádr jako aktuálně? Jako do šířky kádru si myslím, že nebyl lanikdy lepší, než máme teď. Ani za Conteho titulový sezóny, ani jako ta představa, že by se ti zranil Fabregas nebo Kanté, byla nereálná. U Conteho třeba i u Mourinha, podle mě. Nebo Kosta. Vem si, že bychom neměli Kostu a vyhráli bychom titul pod Kontem. To je podle mě blbost, nebo pod Mourinhem. A teď jsme neměli Lukaku a měsíc a stejně jsme neprohráli ani jeden zápas a většinu jsme vyhráli. Jako jo. Jinak, co se týká jako hráčů, tak možná 2-8, 2-9, to byl fakt extrémně slušný tým. Jako když vemu ty základní jedenáctky, a nebo pak třeba ta první sezona, když se vrátil Mourinho, tak ta 2.14, 2.15, to mi přišlo taky velmi jako silný tým. A celkově za ty éry jako Lampce a Terryho v těch jejich primech, tak ty základní jedenáctky byly s Drogbou, že jo, Petrček vzadu, a nevím, Terry, Carvalho, prostě. To byly jako fantastický základní jedenáctky, pak tam si vím, že ještě hrál třeba Robben, jako a tedy. Ale šířku kádru si myslím, že máme nejlepší letos jednoznačně. To prostě máš zraněný hráče a stejně máš adekvátní náhradu, kromě teda levýho beka, tam je to prostě špatný. Nevím, jak to vidíš ty, já takhle. Jo. Já s tebou jako naprosto souhlasím, asi nemám k tomu co dodat a můžu se přesunout. Rudiger podepsat, nebo ne? Za mě ano. Za mě taky, to jsme vlastně řešili. To je prostě bez debat, jako kdybych prostě znova řekl, že další, každý jiný velký klub už by ho měl dávno podepsanýho, nevím prostě proč u nás to zrovna takhle trvá, ale snad to bude mít happy end, ale jasně, jako 100% podepsat. No a poslední dotaz, kam by mohl přestoupit Mason Mount? Do United. Do United. Nikam nepřestoupí, to je jako nesmysl. To je stejně jako nepřestoupí Foden nebo Greenwood, že jo, a tak. Prostě už jenom v to, že jsou to Angličani a ty prostě jen tak nepřestupují jinam z té Anglie, že jo. A když seš prostě z Chelsea odchovanec a dokonce se i řešila ta smlouva jeho, že by zase dostal přilepšenou a on řekl, že teď to vůbec nebude řešit, že chce vyhrávat trofeje, že si o tom promluví až prostě pozdějc. A což mi přišlo takový jako fajn gesto vůči klubu. Jako vždycky na FIFA se stane, že Mount přestupuje do Itálie strašně často. Že v Interu, v Lazio, v AC Milána je to úplně otřes ho tam vidět hrát. Takže... No teď, nevím, jestli jsme to zmínili, on teď hodně lidí to třeba ani nepostřehlo, ale že prý měl nějak, jak byl s tím zubem na té operaci, tak že hodně jí zhubl jo, tomu, jo. Že jako nebyl ve 100% formě. Asi 5 kilo, což... no. No, ono že i teď jako na ještě prvé... je to vidět, že je takový vyhublej jako dost. Že ještě prvé teď jako se nějak dostává do té své ideální formy, že to jako ho to docela poznamenalo, ten zub. No jasně, je to nepříjemný. Aku.
To jsem koukal, že lidi v Tak komentech uvidíme. psali, že to taky měli. A mě teda ani nenarostly mu dráky, takže já nevím, ale Naštěstí teda taky, ne? ale psali tam lidi, že je to fakt strašně nepříjemný, no, že jako že s tím mají zkušenosti, že prostě jedli jako jenom kaše a nějaký jako džusíčky a td. Takže prostě to je špatný kort u fotbalisty, kde si myslím, že ta strava je fakt důležitá pro ně. Oni mají jako, že ten jejich den musí být výborný, plus to, v jaký jsou kondice a tak dále. Takže určitě nic příjemného, ale to neznamená, že se bude jako prodávat nebo něco takového, to absolutně si jako nemyslím. Ty bys snad dokázal najít nějaký tým? Absolutně žádný, hlavně ty lidi by ho sežrali, kdyby přestoupil No někam jinam, takže to je úplně vymyšlená spekulace, která nevím ani, kdo ji napsal. no. Takže to se ani nepsalo, tak to byla třeba jenom jakoby pro zajímavost. Asi něčí Nějaký otázka. takový ten typický post, Mount nehraje dva zápasy v základu a když začne spekulovat, No jasně. taková ta klasická. Tak to bylo vlastně i když přišel Tuchel, on nehrál, že jo, jeden zápas. Druhý šel z lávky a hned to bylo, že končí, že odejde. Jako je to Mason Mount, pod každým trenérem si najde cestu do základu ve finále a to jako je neprodejný. Jako takhle, i kdyby byl prodejný, tak do, jakou on může mít cenu. Prostě. Nominovaný do top 30 na zlatý míč, vyhrál Ligy mistrů, minulá sezóna, produktivní, mladý, prostě jako Angličan, za mě minimálně 80 mega, možná víc. On to i říkal Fabricio, jak jsme vyhráli tu Ligu mistrů, že to je absolutně nedotknutelný no, hráč prostě v Chelsea, že to je úplně jsou nereálné, aby někam přestoupil. Čistě hypotetický jako úvahy, silně, to je nemožný. To jsou prostě hráči, kteří jsou neprodejní, stejně jako třeba Reece James a teda. Takže tak, to je prostě jiná situace, než třeba máš s Loftusem, že jo, který jsme si dokázali Jasně. představit, že by se dal prodat, momentálně už je pro mě taky zase neprodejnej, takže se ty situace jako rychle mění, no. Takže tak, to jsme asi na konci všeho, co jsme měli, já se tady rychle kouknu do toho. Asi jo, máš ještě něco? Jaký No, na nápadíček? Instač už nebylo nic a nápadíček asi taky žádný nemám. Nápadíček nemáme, no. No tak, to bude asi všechno. Tyjo, trošku ve mně furt přeznívá zklamání z toho zápasu z United, co se dá jakoby dělat, no. Nic. Jako, smůla, tyjo, prostě konečně, když člověk může United rozsekat, tak je z toho jedna jedna ubojovaná remíza, jako na takový ty. No to je jedno, to už jsme se bavili. Fajn, tak jo, to by od nás bylo asi, nebo asi. Určitě všechno. My doufáme, že si užijete poslech našeho duo podcastu. Takhle jsme spolu začínali, tak jsme to převzali zase tak. Na to nebude nuda. A my se na vás budeme těšit u dalšího podcastu. Nezapomeňte držet modrý vlajky vysoko, protože Londýn byl, je a vždy bude modrý. Mějte se krásně a u dalšího dílu naslyšenou.